Milostivá hráči nastoupit? Milostivá na někoho čeká. Milostivá čeká na svýho snoubence. Pojď, nastup si. Pravá benátská, to se ti bude líbit. Já nikam nepojedu. Co je? Můžeš jít ven? A co to máš s hlavou? Co bych měl s hlavou, nechal jsem se ostříhat. Chtěl jsem odstřihnout starý život od novýho. Nelíbíš se ti to? Potřebuji se s tebou domluvit. Na svatební cestě, že jo? To už jsem rozhod za tebe. Nádherný korálový útes Pacifiku. Otcovi šéfové z Atolu tam mají odborářskou zotavovnu. Žádná svatební cesta nebude. Proč? Protože nebude svatba, Roberte. Takže to byl opravdu celý jenom fór, jo? Některé věci jsou jinak, než jsem si myslela. A co se děje? Já za to nemůžu. Otcem, to bude dobrý. Nebude. Co? Otcem, budem spolu. Nikdy jsem nevěděl, jaký to je někoho milovat. Tak odsud odjedem. Budem se bavit, bude legrace. Jo, ano. Jak to vypadá, pojedete? Haló? Magda Mráčková. Paní doktorko. Krásný den, Ivane, jak se máte? Každý den, kdy člověk není v kriminále, je skvělý. Ve vězení nebo po smrti, přesně. No ale proč vám volám? Já bych vás ráda pozvala na takovou malou romantickou večeři. Děláte si na mě čas? Vypadám snad na to, že mám nabitý program. A co máte dneska v plánu? Chtěl jsem zajít do Libně podívat se po Edovi. Od čerečka se neozval. A jo, ona nebere telefon. No a co večer? Výletní loď Nepomuk. Měli bysme jít jenom pro sebe. Ivane, promiňte, já vám ještě zavolám. Děkuju, Přemku. Za azyl i za večeři. Na lásku. Pro lidstvo je láska důležitá. Nemluvím o lidstvu, myslela jsem vás. Konkrétně. To je zvláštní. Dřív mě také ženy zajímaly konkrétně, teď je mám rád tak nějak všechny. Jsou pro nás naděje. Lásce konkrétní se tedy vyhýbáte? Je to komplikovaný a nebezpečný cit. Někde uvnitř cítím, že mám teď dělat jiné věci. Jako obšťastňovat jeziny. Je to radost. Nakonec i jeziny jsou ženy. Nebude to jednoduché vás získat. Vy mě chcete získat? Proč? Byli bysme silný pár. Jste předurčený k velkým věcem a to nemůžete dělat sám. Člověk je nakonec vždycky sám. Tak já se tady snažím o vyznání a vy mi říkáte, že chcete být sám. Ještě krevetku. Děkuju. Kráva. Chci říct kráva. Přivede ji až do kanceláře a pak mě přímo před tou policajtkou dává prachy z balený vody. Ta je naštěstí mimo službu. A doufám, že ji to Mráčková vytluče z hlavy. Myslíš Magdička? Naše? Mlaďunka? Víš, co je zvláštní? Že různý mezinárodní kuchyně používají pořád dokola stejný suroviny. No. Rýže, obilí, maso, ovoce. Ale nikde se nežere tráva, která by předtím neprošla dobytkem. Dobře, co děláš? Se bojí, že ti omládnu, jo. Až ti pak opustím. Jo. No, Robi, tak už večeříme, či večer? Já nemám hlad, díky. Prostě si sedni. Každá slušná rodina se sejde u večeře. Slušná možná, jo. To máš pravdu. Obávám se, že dnes nebudu dobrý společník. Mám plnou hlavu hedy. Nikdo neví, kde je? Řeším to už od rána. Nadělal jsi spoustu nepřátel. Tak dřív vodníci táhli za jeden provaz. Teď se všechno změnilo. Iluze.
Menšiny mají uvnitř stejně moc různých zájmů jako většiny, jenom každý ten zájem zastupuje vždycky menší partička. Prostě nemají lidi. V tom případě partička Eduarda má jenom Edu. Jestli myslíte coming out, tak s ním utvořím dvojici. Tak to bychom mohli být trojici. Tak co jsem zatím viděl, jste proti změnám? Zdání klame. Zeptejte se Eduarda. To bych rád. Až se objeví, řekne vám to sám. Co? Dobře, věří vám. Na všem s Edou spolupracuju. Myslíte si, že by na ty věci okolo Vyšehradu přišel sám? Proč mi to říkáte? Upřímně? Vždycky jste mi všechny ty pokusy vymlouvala. To jsem vás ještě neznala osobně. Teď už vím, že jste nesmírně statečný člověk. Víte, Ivane, já už poslední dobou cítím, že ty věci neobojují. Já potřebuji někoho jako jste vy. Kdo má zkušenosti, kdo má rozhled. Kdo do toho se mnou půjde s čistým srdcem. S čistým srdcem? To myslíte mě? Vy si tady umíte vybrat. To ano. Já si umím vybrat, Ivane. Takže na lásku?